Přátelé, vítám vás v Hangáru 19, k Belském rodinném a komunitním centru. Při pokračování našeho pořadu o životě zajímavých osobností našeho devítkového regionu. Dnes s Ninou Klimiuk, což je modní návrhářka a majitelka značky La Perle Dress. Dobrý den. Dobrý den. Jak se vám žije v České republice? No, docela už teďka mám i přátelé a hodně známostí. To už není jako na začátcích, kdy seš cizinec, tak je to takový hodně náročný. Hodně náročný. A hlavně to psychické, že seš jakoby v cizině a teď už je to takový jako spíš už se cítím jako doma. Ale asi i s tím, co se jakoby vlastně stalo teď a podporuju vlastně lidi v České republice a proto jako víc cítím se doma. Mm-hmm. Vy jste v České republice od roku 2017. No, už 5 let. Mm-hmm. Váš manžel je zubní lékař. Mm-hmm. A vy jste prorazila modou. Vy jste se zabývala modou už na Ukrajině? Jasně, ano, určitě. Já studovala navrhářství, jako nesem rád navrhářství, ale celou svoji profesi 9 let. To se směju, že jako manžel svoje zubařství. Je to takový, že 4 roky základní, abych uměla všechno šít sama od začátku. I když se to na začátku nepřála, to může za to tatínek, ale teď mu to vděčná. A pak 5 let na vrhářství, takže jakoby... A dál pokračuju v studování, takže asi mám to ráda. Pojďme se vrátit ještě k tomu vašemu přesunu do České republiky. Vy jste... Jak na to reagovali třeba vaše děti? No, bylo to hodně náročné ve škole a nemůžu říct, že to bylo takový moc hezký, nic z toho, ale už to na to zvykli a docela ta aklimatizace, to bych řekla, člověk, který někam jde do ciziny, tak musí to kamkoliv nepůjdete, musíte prostě to přežít. Jiní lidi, jiná mentalita, úplně všechno jinak. Proč vlastně jste se přesunovala do České republiky? No, to je takový spíš smutný. Já jako nemám ráda teďka jako se bavit moc o těch smutných věcích, je hodně, tak se spíš jako ráda popovídám o něčem hezkým, ale když se na to zeptala, tak to bylo takový, že nebylo to už bezpečný a nebylo to co už se začínalo tehdy. Už hodně byla depresivní pro nás a jak my, jak jsme rodiči a máme vlastně ty děti, tak museli myslet na její bezpečnost a budoucnost. Mm-hmm. A Česká republika je docela bezpečný stát. I když jsem přijela sem, tak věděla, že pustím děcko do školy a ono přijde ze školy. Jo. Co pro vás znamená domov? Domov, tam, kde jsou moje rodina, kde moje děti, můj manžel. Jako kdybych zvolil jiný stát, tak jiný stát. Třeba když vybírala státy, tak hned řekla, že nechci Ameriku, nechci Německo, nechci Polsko. Takže pro mě to, co on zvolil Česko, tak ano, ať bude Česko. Mhm. Je to takový, že to on mě nechal vyběr. A já zvolila kvůli tomu, že prostě já miluju architekturu. A ty všichni, ta architektura, která zůstala, ty všichni vlastně, to je pro mě strašně důležité. A když jsem unavená nebo prostě jdu na procházku, tak mám z toho taky inspiraci. A takový jakoby příjemný pocit. Že nejsou to prostě zabudované moderními budovama a nebo... Fakt Česko udržela tu svoju architekturu v celku a to je velký respekt a hodně těch zamků a prostě je to krásně. Miluju Barboru. Svatou Barboru to asi největší, nejoblíbenější kostel, který tady je, Kutní hoře.
ten je nádherný a mám k němu takový nějaký vztah. Kde získáváte materiály na vaši práci? Já mám ráda, teďka zrovna tento týden letím do Paříže a tam většinou nakupuju, jak mám ráda, a zakládám se hodně na kvalitě, tak nakupuju tam vlastně kvalitní materiály, což je hedvábí, nebo samet, nebo kašmír z hedvábí, typ. Prostě je to takový úplně jiný, no. Tady to bohužel neseženeš. A když něco kupuješ, tak je to tak hodně dražší. A když přistoupíte k té vaší práci, jak vypadá váš běžný pracovní den? Chaoticky. Asi to takový umělecký, nic s tím nemůžu udělat. I když jsem se snažila něco plánovat, tak akorát můžu naplánovat lidi, kteří pořádě kdy přijdou. Třeba na zkoušky nebo na pohovor a tak. Jinak celý je to takový rozlítaní. Nevím, neumím to naplánovat, že teďka to dělám a dodělám tohle přesně a pak udělám tohle, to ne. To nejde. Když se díváte na vkus Čechů, je odlišný od toho, co jste byla zvyklá, a jaký vlastně je? Je odlišný. Je to tak, že hodně mi pořád překvapují nějaké věci, ale já se snažím v tím hrábat a snažím se myslit, od kdy je, jaký, jakoby, kde to vzniká vlastně tohleto. A vlastně pochopila, že to, jak se člověk oblíká, jak se člověk za sebou, jako o sobě stará, a vzniká z dětství. Je to takový zajímavý, že ty děti v Čechách hodně takový přirozeně. Jich nikdo jakoby ne... U nás to takový. A mamka to děcko, hezký v obliče, dá tam mu nejhezčí, nejlepší, to, co už je, to takový, jakoby, že nějak má tam koleně, nebo ne, to už ani nikdy neveme. Ale pak to děcko celou dobu na to nešahají, tam nevlez, tam nesední, tam ne... Takže vychází to tak, že matky učí děti hezky se oblíkat, o sobě starat a tak, ale z jiné strany my máme takový, že máme stát rovně a už jako nikam se nepohnu. Tady to je úplně naopak. To děcko se může vylézt ven v čemkoliv, je to úplně jedno. A že prej Češi chodí jenom v džinách a tričkách. Takhle to tak jakoby poje. Tak já říkám manželu, dobře, já jsem se to vybrala. A co já tam budu dělat? Takový, že jako co já, jako OK, ale přijela jsem, poznávala tu mentalitu a pak pochopila, že jsou tady plesy, což my nemáme. Jsou tady hodně plesů, prostě ty korporativní nebo ty dětské po škole, jako fakt toho hodně a je to moc hezky. Je to takový, že ten člověk opravdu si může to užít. I když jednou za čas, ale stejně on se obleče krásně a jde na ten ples a užívá se. Hodně taneční, to je nádherně, že ze školy prostě děti budou se učit tancovat. U nás to není. Ani taneční, ani plese. A co je pro vás vlastně takovým principem té módy? Všechno má být vyvážení. Protože ano, moda je to pestrý. Ale pro mě má být, třeba vezmeme krásnou holku, ale hodně je to takový, nebo hodně agresivně sexy, anebo takový hodně schovaný. Musí to být vyvážené. A i ta moda, třeba vezmeme, a to má být elegantní, ale sexy. To musí být vyvážení. Já mám ráda, když to je vyvážení. A je stejně u té mody. Kdyby máme modu jako modu, jsou to vlastně takový všechno pestři vždycky. Ale každý člověk musí vybírat to pro sebe. Pro to, abych se cítil v té nebo jiné věci dobře, ale vypadal moderně. Mnoho tím, co jde. Protože
když vememe tu módu, jak, kterou ukazuje na pódiu, to jenom to je fashion, to není jakoby na to na běžné nošení. A hodně lidí se plete v tom, že je to vlastně na nošení a já proč budu sledovat modu, když to ani nedá se vzít na sebe. To není tak. Je to show, je to pro prezentace navrháři. A proto ten navrhář pak jakoby pokračuje a vyvíje to svoje já a on musí, protože když to nebude dělat, on prostě umře, jeho nebudou sledovat, on nebude zajímavý. Je to takový, že ten navrhář musí to ukazovat. A to je vlastně ten fashion. A lidi se to pletou, vlastně, že to je moda. A vlastně pak to nechtějí, bojí se vzít na sebe něco modního, abych to nebylo křiklavý, abych se prostě nezvýraznit, abych se neukázat, radši to jakoby neukázat. Je to škoda, protože moda jako moda je krásná. Já jsem typickým představitelem Čecha. Mám džíny, no máte tričko. Ale růžový. Jak byste mě vylepšila, abych byl trošičku modnější, abych byl vyváženější? No vy máte ale to dobře, protože vy nemáte ani tričko, vy máte košíle a máte džíny, ale máte je růžový. Takže je to už fajn. To není jakoby ty džíny, které byly vymyšleny, abych tam dávat do kápes. I když to je taky dobrý. Ale důležité je neschovávat se v šedivých oblekách, neschovávat se v černém, protože lidi v omailu, že černá je jich zeštíhli. Není to tak. Prostě my máme jeden stereotyp, který všichni podpoříme. A pak vlastně se cítíme v tom jako líp. Ale není to ono. Ze štíhlu je střih. Vybrat správný střih může to být barevně. Jakýkoliv barvy. Prostě je to kombinace barev a hezký střih, který vás opravdu zeštíhlí. Ale není to jenom. Když se vemete, kdy máte přes 100 kilo a vemete na sebe všechno černé, tak to vás vůbec nezeštíhlí. Ale v momentě, když na tím černím pak budou nějaké barevní pasma, dostačí jenom takový barevní pasma, tohle už to rozdělí tu postavu a budete vypadat zajímavě, protože máte na sobě nějakou barvičku. Poslední otázka. Co jste doporučila někomu, kdo si jde koupit svatební šaty? Neposlouchat prodavačky. Bohužel. Proč? No, protože chcete nebo nechcete, je to biznes. Pro každého prodejce je to biznes. Zaprvé mít u sebe vždycky člověka, kterému důvěrujete, ale opravdu důvěrujete. Protože já jsem třeba zažila sestru, která žárlila. A fakt žárlila, protože měla šáty z půjčovny a kde se viděla ušité šáty na sestře, taky se to prostě jako... Takže fakt vybírat lidi, kteří ti řeknou, Ježiši, dělat to tlustou, protože prodavačka říká, Ježiš, vám to tak sluší, jste tak nádherná. A ten člověk v ten moment je zmatený. Musí se koukat sám na sebe a hlavně vycítit, zda vás nic neškrabe, neškrtí, protože je to důležité. Musíte v tom být celý den a koukat, i když jste nenamalovaná, zda vám ten odtín sedí. A nejlepší je, abych vás jakoby někdo vyfotil a kouknout ještě na telefon. Je to takový hodně velký pomocník nám, protože v míru toho, jak vidíš, prostě ty pak budeš vidět sebe na těch fotkách, že jo? Takže to aspoň trošičku ti přiblížit k tomu, jakoby, že se z boku na sebe podíváš. Takže první, abych to sedělo, abych to nic neškrtilo, abych barva slušela, protože bílá bílý bílá, jak to rozděl. A taky, když vybíráte doplňky třeba, tak koukat spíš na denním světle, aniž jakoby s těmi lampy. Málo která nevěsta může mít tu bílou, protože ona většinou takový jakoby z ní tvrdí na člověka, působí takový
taková tvrdá. No, jako mám za tu svoju praxe takhle, že radši smetánová, mléčně smetánová, taková ta světlejší, ale ty bílo-fialové, bílo-modrá, ty takový ty bílé odstíny jsou takový, že málo kdo se může je dovolit, opravdu, bohužel. I když jako koukáš na ramínku, že je hezky. Tak to byla rada k výběru šatů na vaši svatbu od Niny Klimiuk, což je modní návrhářka a majitelka salonu, které moc děkuju za rady a za to, že se na nás přišlo podívat. Děkuju. Děkuju vám taky. Hezký den. Hezký povídání.